Ahoj, tak vítáme vás na našem serveru. Tady Abo a já, ano, a zakladatel tohoto serveru. Musím připomenout, že je to Hamachi server. Jméno a heslo, když tak dáme do popisku videa. Jak vidíte, vejde se sem docela dost lidí, takže si nemusíte bát, že na vás nepřijde místo. No, tady máme nějaká pravidla. Já vám je přečtu, protože než vy byste si je přečetli a já nevím. Tak třeba první pravidlo je neprosté adminy, aby vás portli. Můžou vás portnout pouze pokud no, ale můžou vás portnout jenom třeba v nějakých krizových situacích, že třeba vy půjdete kamarádovi do domu, ten tam má rezidenci, on vám otevře, pak se odpojí, vy se připojíte a už nemůžete ven, tak v tomhle případě můžete třeba požádat nebo ten warp, ale jenom v tomhle případě, že jo? No. Druhé, negriefovat, no tak to asi, no to je dobrý. Trojka, nenadávat a ničit hráčům domy. To vám když tak mi vysvětlí, protože Abou je Slovák. Rezidence ty taky budou, no. Nezžebrat o game mode nebo OP. Admini mají pravdu, nebrat to došlo, co to je. Jo. No, třeba takový, já jsem se posral, tak to nemusí být třeba jako takový ty, že jo? No, nespavnovat zvířata a NPC bez dovolení. Ano, ale game mod, to se ještě tady domluvíme s Abou, to by mohli mít jedině VIP, ale nesměli by dávat žádné věci, že jo? Alebo ešte pri začiatku, keď si budete stavať dom, tak možno ho dostať. Podle vašeho záznamního rejstříku, že jo? Nejdřív, až se připojíte, tak si musíte, tak aspoň minimum, jo, říkám, minimálně 2 dny budete hrát normálně přežití a jestli budete sekat do protu, tak vám ho admin dá, ale jestli budete nadávat tohle... No tak to je jasný na stavbu domu, když tak si tam dáte jenom truhly, ale žádné věci do nich, admini to budou vždycky kontrolovat. Jak to jsme řekli společně. No. Ale jinak, dosti řečí o pravidlech. A teď si koukneme tady na práva. Právo. Jo, tak počkej, co to je to právo spýtat se na věc, kterou potřebujete? Jo, říct o věc, kterou potřebuješ, viď? No, to je tuto, že právo vypýtať si blok alebo vec. Jo, ale můžete si... Ale bude to každý měsíc jednou. A samozřejmě nemůžete požadovat dia bloky, gold bloky a iron bloky. To by potom bylo nespravedlivý. Cože? No tak iron jo. A že keď budete fakt doby, tak to dostanete darček, že toto. Ano. Pluginy, aké tu máme zatiaľ, ešte budú. Tady máme zatím pluginy. Zamykání truhel, samozřejmě. To je svatba. Jo. On mě tím tady napálil, já jsem málem zmáčka, aby jsme byli s manželem, což teda, to si určitě teďko zasmějete. Word edit, generování map, co počkej. No tak to pochopili. Portovat a tady ty. Jo, a ještě chceme připomenout, že ty, co nemají rezidenci, tak na barácích, tak za ty baráky my neručíme. Ne zničí, když nebudou mít rezidenci, tak nám je to jedno, my jsme jim dali možnost, aby si ji udělali, že jo? No tak warpy, první warp spawn, to vás warpne tamhle k pravidlům.
Warp město, to vás warpne dovnitř, warp volná příroda, to vás warpne tamhle do lesa, někam dozadu, tam si můžete těžit dělat, co chcete. Warp PvP, to je modré družstvo a Warp PvP 2, to je červené družstvo, ano, tamhle je arena, pak si to ukážem. A tady ještě 6 Warp Tesko, no, to je tamhle to. Jo, a ještě jsem vám zapomněl říct tady. Warp Baňa, to je důl, abyste si to nespletli, že byste tam napsali pomlčka Warp Bana, Bana, Mezera, Bana, tohle důl. No, to ne, to vás chceme jenom takhle připomenout. Tak jo, mě bychom, jo. Ano, a tady tohle to je, prosím tě, řekni to. Ano, pekárna, Tesco pekárna, ale hele, v té pekárně, jakoby, to můžete si nakoupit buď ty rohy chleba a tady ty. Tady je pekárna a tady... Ano, ten, kdo nám to poradí, ten napíše na můj e-mail, když tak. Já ho dám taky do no a napíše váš nick, až byste šli na server, tak my bychom vám dali na 4 dny game mod. Že jo, za toto. Jo, OP, no. Ale byl by to prostě jakoby něco jako admin v přestrojení, hele. Takhle může být taky v přestrojení, to není barevně, takže budu vypadat tak obyčejný hráč. Ano, a rozdávat bany prostě a být prostě takhle. Ale iba na 5 dní maximálně a ak ešte dáte poradiť nejaký dobrý plugin, tak mu dáme buď bude, že Bulger, alebo môže byť potom Event Master. Budeme meniť game mod, ako bude on chcieť a môže si dávať do druhého potom on čo chce. Ano, ale hele, třeba když my se budeme odpojovat a ty tady zrovna nebude, že budeš něco řešit nebo tak něco, tak jako prostě, tak bychom mu dali OP, že jo, ale nesmíme by dávat bany. Jakmile někomu dá ban, tak IP ban, že jo, a jenom to OP, aby si jo, a to OP jenom, aby si mohl... Tady se asi... A ty glowstone, jo. Jo. A potom tady dole ještě je spodní patro a tady už si těžíte kameny a takovýhle uhlí a uhlí. Počkej, kdo jsem dal ty diabloky? Jo, to je OK. Budeme sem pouštět vždycky, já nevím. Jednou. Keď mi napíšte na môj Skype král.mirko, tak toto vám pustím, ale iba keď som online pustím väčšinu server, lebo to robí si úlohy aj server, všetko tak chápete. Jo, ale já jim to ještě přeložím, pro Čechy to je králík.mirko. A tady máme tu naši slavnou PvP arénu. Tady je modré družstvo, tamhle. Hej, ale prosím tě, tady zprav ještě tu modrou vlnu, tady to někdo zničil. Tady, v jedné dírce, no. To někdo dal pryč. No, tak ještě se koukneme do toho města. Volná příroda, to vám nemusím ukazovat, to je prostě takováhle džungle. Ano, město, takže tady máme zatím pár domečků adminů, že jo? Tohle je můj barák, ještě nedodělaný, to se mi nějak nepovedlo. Tak si omlouvám, já jsem vám ho chtěl ukázat, ale teďko na to není asi vhodná příležitost. No tak a prostě, kdo stavil tu pyramidu? Kdo stavil tu pyramidu, tam je fakt malý místo a postavil na serveru 20krát větší. No, tak, co jim ještě ukážem? Tady už asi není nic, co?